Tak v tom strategickém marketingu jsou ty tři základní části. Segmentace, cílení a pozicování. Když to u segmentace, cílem segmentace je popsat, zmapovat si ten prostor, jaké skupiny zákazníků na tom trhu jsou. Jo? Cílem pozicování, pozice je, aby jsme si řekli, tak které skupině, cílem cílení je, že si řekneme, které skupině se budeme věnovat, no a pozicování, jak nás ta skupina, jak nás ty zákazníci mají vnímat. Jo? A když to, ta segmentace, vrátíme se z toho, to popsání těch skupin zákazníků, kteří jsou, ona vychází z toho trhu. Jo? Není to o tom, že já produkuji nějaké produkty a teď na základě toho já něco produkuji, tak si to rozdělím. Ten ode mě dokáže kupovat 100 jednotek, ten jenom 10 jednotek, ten jenom jednu jednotku. A že si takhle rozdělím tři segmenty. Ne, je to nezávislé na tom, co já dělám, nezávislé na tom, co já produkuji. Já si prostě mapuji a popisuji nějak ten prostor, který je. Je nezávislý na tom, co dělám. Firma, já na to nemám vliv. A co tam je v tomhle za úzké místo? Marian říká, je to pohled na trh, nemám na něj vliv, ale tam je jako neustále na to narážíme v projektech, ve studiích, s lidmi, jak se bavíme. Když to bude ten pohled zevnitř té firmy, tak něco snadno přehlídnu. No. A většinou to je tak, že se tady bavíme o tom, že jasně, segmentace je pohled na celý trh a teď lidi jdou udělat tu marketingovou studii, pošlou to a šup, segmentace, děláme s tímhle zákazním typem zákazníků a nějaké úvahy nad celým trhem tam úplně chybí. Jo? Ale co když to, co vy jste se zaměřili, co když je jenom 5% toho trhu a vedle toho je 95%, který prostě vám nějak unikl pozornosti, jo. No. To je hodně těžší, že člověk si to rozpracoval, tak musí být hlediska. Ty hlediska vždycky budou ale vycházet, jak si z té organizace. Nemá smysl, my jsme se zaměřili na to, kdo jakým telefonuješ. Do toho asi dělit nebudeme. No, samozřejmě to vychází z toho, bavíme se strategický marketing a na začátku jsme se bavili, že to vychází z celé té strategie, z tvé konkurenční výhody. To, že se jen jde o to zaměřit se na tu tvoji oblast, kde se strategicky pohybuješ, kde je ta konkurenční výhoda. Jo, jako na celou tu oblast. Že často se to dělá tak, že to člověk vnichá dohromady s tím, co dělá, a jako kouká jenom na nějakou výseč, na nějaký úzký pruh. Já jsem říkal, že je těžký si zvolit ty hlediska, podle kterých budu dělit celý ten trh, aby to rozdělilo na plně více a méně zajímavé segmenty. Budeme takto dál. Říkáš, jako, že je složité si zadefinovat, co ještě je tím mým trhem a co není tím mým trhem, jo? Tak podle kterého hlediska to budu posuzovat. Mm-hmm. Protože já už to domů omezím si jenom naši Českou republiku, tak vlastně jsou potenciální koncoví zákazníci 10 milionů obyvatel, protože všichni to můžou jít, že jo? A teď jako jaký smadat hlediska, aby to mohli nějak jako rozdělit a přidávat jakoby význam jednotlivým segmentům, který mi jdou z těch hledisek a čím vyšší význam, tím je to pro mě nadějnější segment. Rozumím. My půjdeme dál a budeme po obědě přemýšlet nějaké kritéria segmentace a tam to trošku zpřesníme. Jo? Ale furt si myslím, že tahle úvaha je bezpečnější než ta úvaha zevnitř. Protože ta úvaha přes trh znamená fajn. Tak já mám k dispozici trh 10 milionů lidí. Super, chci pracovat s trhem 10 milionů lidí, stačí mi to takhle rozdělené? No nestačí, musím nějak konkrétněji, protože těch 10 milionů asi nebude mít stejnou potřebu. Jsem schopen to podle nějakých kritérií rozčlenit a jdeš vlastně, že zmenšuješ to zaměření. Ale když jdeš tímhle způsobem, tak je menší riziko, že něco přehlídneš, než když si řekneš, tak mým segmentem jsou nevím, ženy v domácnosti nad 60 let, které pečou babovky, to si vytáhnu ze statistiky, těch je 150 tisíc a to je můj segment, se kterým já budu pracovat. Jo? A možná není, možná to je jenom 2%, možná, že tam
je silnější segment náctiletých holek, které, protože je v trendy dneska začít péct a chcou se naučit péct, tak možná, že těch je třikrát víc než těch babiček, které pečou. Já kecám, nevím. Jo, ale... A jenom chci vás jakoby vést tím, že ten pohled přes ten trh je těžší, ale vede k menším chybám a umožňuje jako více naučit z té segmentace. Jo. A ještě tam v té segmentaci uvaha, že není to něco, co by se ten segment identifikoval každý den nebo každý měsíc, jak to říkali Ondra, že tu segmentaci dělají, ale nedělají tak, nebo ty jsi to říkal strategický marketing. Ne, říkal segmentaci. Že se nedělá každý den, ale je dobré občas se na to někdy podívat, jak se to prostředí mění, jak se vyvíjí, aby jsme si nemysleli, aha, tak tady jsme si našli někdy svůj segment, byly takové potřeby těch zákazníků, no a oni jsou si časem přelijou někde jinde a my pořád věříme tomu, že je to tam, kde jsme si mysleli kdysi, že to je. Že oni ty segmenty se můžou rozdělit, že se to ještě více specifikují ty potřeby, ty požadavky těch zákazníků, nebo naopak se můžou slít, jo, ty segmenty se k sobě nějak přiblíží. Jo, tak je potřeba to trošku sledovat. Samozřejmě na úrovni produktu se tolik nemění ty segmenty, ale je otázka, jestli nám to stačí na úrovni produktu, já si myslím, že ne. A na úrovni potřeb už ty změny, té segmentace jsou častější, protože se tam objevují nějaké trendy a už je s tím potřeba pracovat jako mnohem pravidelněji. Skoro si myslím, že já nevím, taková perioda by neměla být delší než jedenkrát za rok, kdy jsem schopen se nějak rozumně na tu segmentaci podívat a zpřesnit, jestli se mi ty segmenty někam nehly. A v nějakých dynamických biznisech to prostě bude i častěji než ta roční perioda. Druhým krokem, který navazuje na segmentaci, je cílení. To cílení je pro mě strategické rozhodnutí, kdy já se rozhodnu, tady tomu segmentu se chci věnovat, tady tomu segmentu se chci věnovat a tyhle segmenty kašlu, těmhle se věnovat nebudu, ty mě nezajímají. Tím cílením se rozhoduji, který segment, a je to rozhodnutí, které pro mě znamená všechno, co už je dál, když zacílím na něco, tak už se odvíjí specifický marketing. Když zacílím na nějaký jiný segment, tak ten marketing je už zase nějaký jiný. Věnuji se přesně, zacílím přesně na nějaký segment, který má nějaké požadavky, nějaké potřeby a od toho se už všechno dál rozděluje. Už to není nějaký jednotný marketing. Jo? Ono to nemusí znamenat, že když dělám na třech segmentech, tak to jsou tři totálně jiné přístupy. To tak nemusí být, ale pravděpodobně to je jeden extrém. Ale druhý extrém je i, že si řeknu, mám tři segmenty a budu s nima pracovat stejně. No tak to tu segmentaci nemusím dělat, jo? To nemá žádný důvod. Takže ono stejně by to mělo vést k tomu, mám tři segmenty, tak vůči tomu segmentu musím dál ty kroky promýšlet. Pak můžu uvažovat nad tím, jestli se mi ty kroky někde překrývají, abych byl schopen tam jakoby dosáhnout nějaké synergie v tom. Jo? Ale ty úvahy by měly být vždycky o tom daném segmentu dál v tom marketingu. Proto je někdy složité, jako že se firma rozhodne, že bude pracovat s 26 segmentama. No, tak to je na 26 marketerů téměř, jo, protože to je na palici pak. No. Nebo jste jich měli ještě víc teda. No. Země, produkty a tak máme, že asi 6 rozměrnou matice a to už nešlo úplně vizualizovat. Já jsem viděl, myslím, 34 segmentů nebo 36 segmentů, se kterými jste chtěli dělat. No. Nebo firma si to je krásně rozdělí, segmentaci si udělá, i se domluví, takhle si to zacílí a pak to jde dál marketingovém procesu a díky tomu, aby jsme tady ušetřili a získali nějakou slevu a něco, tak to znovu pomícháme a slijeme dohromady a je to úplně k ničemu, je to zbytečné. A posledním krokem strategické marketingu je pozicování, což je to, jak by nás ta skupina zákazníků měla vnímat. Co by si o nás měli myslet, co by si měli myslet o té mé službě nebo té značce nebo o tom
produktu, co nabízím. Jakou mám pozici na tom trhu. Když zarezonuje jméno té značky, tak co zatím zákazník vidí. Jo, jestli je, jinak bude rezonovat, když se budeme bavit třeba Ferrari, jinak bude rezonovat, když se budeme bavit Lidl. Jo, každý si pod tím něco představí, ale je to něco úplně jiného, když to jsem řekl, dvě různé věci. Ale tady, když se podíváte, tak u toho B2C a B2B už je docela velký rozdíl, jo, v tom pozicování. Protože v tom B2C se snažíte, aby ta pozice měla v sobě nějaký náboj, nějakou emoci, aby lidi to chtěli následovat. Jo? Vyvoláváte nějaké trendy. A v B2B vám dost často jde o to, aby ten partner tu pozici měl spojenou třeba s tím, jo, to je super firma, na které se můžu kdykoliv spolehnout, když mám nějaký problém, oni mi pomůžou, když si s ničím nevím rady, tak oni najdou řešení, jak. Jo, že je tam jiný pohled na tu pozicování. Tam vám v tom B2B vám nestačí jenom nějaká emoce s tou značkou, tam naopak potřebujete spíš jít po jakýchsi hodnotách. Jo, to je blíž k tomu poslání možná. Které vám jde o to přenést na toho partnera, protože tím si budujete dlouhodobý vztah s tím partnerem vlastně.